A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych obzvlášť s velkou radostí přivítal svého milého kolegu herce Jana Vlasáka. Já strašně rád Honzu vidím, vidíme se asi po 35 letech, protože jsme prožili spolu bouřlivá herecká léta ve studiu Bouře. Ano, to bylo. A mám několik nezapomenutelných momentů. Pozor, Honza hrál velký role a stěžejní a tam tak přicmrdával. Je pravda vůbec. Ale já mám třeba do dneška před sebou vidinu, že ať jsme hráli cokoliv a ty hlavní role a ty Shakespeare a Hamlety a všechno možné, tak ty si vždycky si pamatuju, jak jsi stál v portále s tím textem. No. A držel si ten text a já jsem si vždycky říkal, proč on pořád se učí ten text, proč to teda dělá, když ho pořád neumí. A pak tam vždycky vlez a vždycky ho uměl. Ale do poslední chvíle to vypadalo, že co se teď nenačte, že tam neřekne. Jednou, já nevím, jestli si to pamatuješ, si skočil ve 12. noci z předposledního obrazu do druhého. To je docela možný. To se pamatuju. A my jsme tam vzadu říkali, no tak to jsme tu do rána. My byli na konci inscenace a Honza nám tam trošku skočil na začátek a pak se zase vrátil, ale no to se stane. Tak to byla jedna věc a druhá věc je, že si pamatuju, to byl unikátní případ. Ty jsi u nás hrál Hamleta a v realistickém Jáka, že jo? Nebo v obráceně? Ne, já jsem hrál Otela. No u nás jsi hrál v Bouři Otela. Bouři jsem hrál Otela. A Jága si hrál? A Jága jsem hrál v realistickém. Ano, a jednou si nám skočil do Jága, když si hrál Otela s náma. Jo? Ano, tam se najednou se vytratil soupeř, protože ty si to udělal sám. Aha. A skočil jsi si z Otela do Jága. Ale po chvilce jsi se zase vrátil. Já na to do dneška s láskou vzpomínám. Ale působilo to na mě vždycky, že jsem si říkal, proč si s tím textem nevěříš, když pak tam si žádný chyby nedělal. No ne, to je taková. Já to mám pořád, člověče, já teďka už teda trému nemám, jo. Ale to je takový rituál, nebo jak bych to řekl, taková jakási obsese, že prostě kdybych si ten text nepřečet, třeba den předtím, já teď hraju třeba krásnou roli otce v Rokoku, to je nádherná hra, teda na to vás zvu, to mimo jiné, jestli to můžu udělat tak. No to udělej, tak, my to pak vystříhneme, ale no, udělej, si to potřebuje. Tak dobře. A to je. A já si to musím ten den předtím přečíst, kdyby na sůl nebylo, protože bych neměl dobrý pocit. No, no tak je to rituál. Je to rituál. Je to rituál. Ale koukal jsem, že ty hraješ pořád jako obdivuhodným tempu teda. Obdivuhodným hraju, tempu. No. No ne, tak ale počkej, tak ty jsi byl ve všech divadlech, co znám skoro, i v Národním 10 let, že jo? Pak si odešel z Národního. Ono vždycky se mluví o tom, který herci dokážou odejít, protože se ví, že je řada lidí, herců, kterým nevyhovují, ale neodejdou. Národní divadlo asi ani pro každýho. Není. Pro tebe taky nebylo? Já teda, jediná chyba na tom byla, na tom mém odchodu, že to bylo až po 10 letech. Tak jo. Pepe Abraham, který tam byl taky, když jsme tam, když to začínalo po revoluci. No. Tak tam byl jenom na jednu roli a pochopil, že to je pitomost a odešel hned. No pro každýho to ještě tam já jsem prostě tam smrtil ještě 9 let. No dobře, tak ty jsi takový trpělivější. Jo, no. To je pravda. A druhá věc je, a teďko prosím tě, jenom bychom si prošli teď divadla, který hraješ teď. No. Teďko? Městský? No, městský divadlo, to jsou dvě scény, Rokoko ABC. Ještě mám na Palmovce jednu hru. Jo, počkej, tam je ta moderní s tím takovým tím polským režisérem. No, to je výjimečný. To mě ale řekni, to je avantgardní režisér to byl. Avantgardní, tak toho nebudu pomlouvat. Ne, ne, já nemyslím pomlouvat, to je zajímavý. Slavný režisér teda polský, jo, který je světově proslulej. On režíruje po celé Evropě, od Ruska po Německo. A prostě Langovi se podařilo ho tam získat. A já jsem se tam do toho přimotal, protože scháněl nějakého starého chlapa na vévodu do něco za něco, Shakespearea. No a tak jsem se tam prostě ocitl a spáchali jsme to. Je to hra velmi bujará, on ji hodně seškrtal a v závěrečným prostě scéně měl takovou ideu, ale to mě řekl až 2 dny před tím, než byly generálky, jo. Měl takovou ideu a já jsem tak jako čekal, co z něj vyleze. No, víš, tak jako já bych tady potřeboval, kdyby si potom
k té hlavní představitelce, víš, jak se budeš v tom, tam, tom závěrečném sosu, to bylo 6 nebo 8 veršů, blížit, takže se slíkneš. Já jsem říkal, do naha? On říkal, no tak to po tobě nemůžu chtít do naha, to ne, to ne. Tak můžeš zůstat ve slipech, jo. Slíkneš se. A teď to stařecký tělo, jo, proti té krásné holce. On říkal, no to bude právě ono, víš, to právě potřebuje, aby tam tohle bylo. A teďko, aby se to celý prostě jako znásobilo, protože tak tam celou hru trčel penis postavený takhle. To přišla hlavní hrdinka, až byla s tím vozem, to cvičila strašně dlouho, jo. Aby ten penis, když s ním švihne, zůstal trčet prostě na tom jevišti. To se někde nepodařilo, tak musela po druhý, někdy i po třetí, ale nakonec se to vždycky podařilo. A on říká, potom v závěrečním scéně, ty prostě budeš vypadat velmi nebezpečně, jako bys jí chtěl ublížit. Počkej, když jsteš v těch slipech kníž, tak máš působit nebezpečně. Nebezpečně. Tenhle... A to je komedie nebo co? No to je komedie, ale tohle ne... A tohle to prostě, no tak já jsem se snažil působit nebezpečně, řekla, no ne, ty k ní nedojdeš, ty se od ní začneš vzdalovat k tomu penisu, pak si k tomu penisu lehneš a budeš si s ním tak něžně hrát. A co jsi mu na to, že bych tam chtěl penis? Jsem, no, když u toho byl pan profesor Hilský, jo, který to překládal, tak já jsem prostě neměl odvahu to odmítnout, ale nechtěl jsem to kazit tomuhle panu slavnému režisérovi, takže skutečně tam prostě přijďte se na to podívat, hrajeme to za měsíc a já si tam zase lehnu a pohraju si. No. Ale a já bych se trošku stydil, no, asi, nebo co? To já už se nestydím. Ne. Ne, protože hele, upřímně řečeno, když vylezeš na jeviště, a uděláš ten duševní strip, to máš pravdu. Tak ono, tohle to už je ta maličkost. Jo, ono jako... No ale já ti musím říct, no, není to tak dlouho, já jsem si koupil nebo stáhnul audio, ano, a já mám rád podcasty, ale ne každý. Já velmi si pouštím tu zkoušku a některý nemůžu, a pak některý mám rád, třeba Jirku Ornesta a tak dále. No, a tebe jdeš, jsem, Jirka no, ale tebe jsem neznal, no, a tam byly Divišovy dopisy. Jo, jo, jo. A bylo napsané čte Jan Vlasák. Jsem si říkal, tak Honza by to mohl číst dobře. Tak jsem si to pustil. To je nádherný. Jo, jo, jo. Děkuju. A je to obdivuhodný, jak to čteš. Děkuju, tak opravdu. Oni jsou to krásné věci teda. Jo, já mám hrozně rád, víš, ale to, jak ty ho čteš, je krásný. Děkuju ti, Honzo. Děkuju. Ne, opravdu, všechna čest, to je dobře. Dovednost a dar. A přitom to je hrozně těžký to číst. Tak je to, já to mám rád. Já rád vím, čtu, že ty furt čteš, no. Já rád čtu, načítám knihy, protože to je velká zábava teda pro mě. Jako... No to vůbec nechápu. Proč? Mě to šíleně začne za chvilku nudit. Je to, to já čtu třeba s bratrem, to ano, čtu rád, jo, jo, jako jo, jeho knihy, tak je tam o mně a tak, tak baví. Ale, ne, ale já když to čtu a teď vidím ty řádky další, si říkám, tohle všechno ještě budu číst a pak jsou tam ještě další no, stránky a teď se člověk musí hrozně soustředit. Tam jsou takový zatáčky někdy chvílema někdy a by... najednou je nečekaně tečka a tak dále. Takže ono je to hrozně namáhavý. Tak. A ještě držet takový přiměřený výraz, ale já jsem koukal, že ty čteš tak jako i koncertně, když na to přijde. Je to zábavný hrozně, protože ono je to vlastně takový, jako je to i divadlo, to vlastně hraješ. No ono to má dialogy někdy, ty texty, které já čtu. Ano, ano. Jo, a ty dialogy, a ty se dají krásně hrát a krásně si tam vymýšlet a tvarovat to a varírovat. A to. No ale přitom to má takovou míru, já nemám rád, když je to moc exaltovaný. A ty to udržíš v té míře, že to má výraz, ale není to přehnané. Honzo, já ti řeknu, čím to je. To je talent. Je to talent. Je to talent a jsem o tom přesvědčený. Ale ty jsi chtěl být hercem asi od 5 let? No a tam ještě talent nebyl, teda tam to bylo hrozný. To bylo... A co, doma byli... Tam bylo loutkový divadlo. Doma. Loutkový divadlo. Tím to začalo. No ale co třeba, tak jako to se bralo v 5 letech, že to je takový dětský ideál, tak to no, asi bylo všem jedno. No ale potom, když jsi byl starší, tak jak se na to koukali třeba doma, že chceš být hercem, no, to nemuselo být snadný. To byl šok pro mýho otce, který byl strojní inženýr
a prostě cvičil mě v matematice, ve fyzice, což mi teda zoufale nudilo a nešlo mi to. A pořád jako mě spal na tu techniku, kdy měl kamarády a známý a ten by mě býval dostal, jako tenkrát za bolševíka, to byla potřeba tlačenka na to. Ne, já prostě divadlo a sen a Zdeněk Štěpánek a Karel Heger. A... No ale pak jsem koukal, že v rámci filmových rolí nebo televizních se ti povedl husarský kousek, to mně přišlo úplně legrační k tvý postavě, jaksi osobnosti, že si hrál v tom americkém hororu Hostel, že jo, nebo v Če? Ale pozor, ono, ty jsi vynikající typ na určitý zvláštní druh úchylnosti. No, když tě dobře nalíčej a na masku a dobře s tebou pracujou, tak je to taková mrazivá úchylnost, jako jo, věrohodná. Věřím tomu, ano. Tím je děsí. Možná s tím pracovali v tom Hostelu. To bylo velmi úspěšný, že jo? To bylo super úspěšný, Honzo. To bylo pro mě, já jsem byl světově úspěšný herec. Tady chodili, tenkrát tady bylo ještě plno cizinců a tohleto. No, já jsem nemohl chodit po ulici, protože všichni říkali, on hrál v Hostelu. A přiběhli ke mně, říkali, vy jste hrál v Hostelu? No to je... No ne, ale na druhou stranu, ty jsi byl vždycky jako vybíravý a tak jsem si říkal, že... No ne, Honzo, já jsem ten scénář nečetl, já nevěděl vůbec, o čem to je, jo. Ne. To jsem se nevěděl až ex post. No ale ten Hostel měl úspěch a pak se točili další... Ale ono to bylo, člověče, na základě reálního nějakého příběhu. To ti člověče někde v Indočíně, někde tam, no, aha, někde blízko Číny. Jo. Jo, tak tam prostě si bylo možné objednat, to stálo snad tenkrát $20,000, že si můžeš odstřelit člověka. Jako se jezdí na jelena třeba, ano, takže ano, jsi jako šel na člověka. Takže na základě takovýhleho nějakého, prostě takovýhle skutečnosti, vznikl ten scénář a vznikla celá ta... No ale tak ty taky Shakespeareu si hrál asi nekonečné množství. To jo, to jsem... S tím si začal kdysi v Ostravě, co vím, že jo? Ostrava byl takový tvůj start, ne? Ostrava byl můj start, to tam Honza Kačer dělal krásný představení. Noci svatojánský, ale super špičkový. A já jsem tam hrál takovou malou roli na začátku a na konci. Jo, ale já jsem mezi tím vůbec nebyl v šatně. Já jsem vždycky šel do hlediště, a díval jsem se na to, jak hrál Tomáš Tepfr, Jitka Smutná, Jirka Čapka, Gasnárková, hráli takovou čtveřici těch mladých zamilovaných. To se nikdy nedá zahrát dobře, ale u toho Honzy Kačena to bylo nejlepší, co v té hře bylo. Mm-hmm. Jedno z nejlepších, které bylo. No a tam si začal v Ostravě, no, že jo, pak si přešel do Prahy s Kačerem, ne? To jsme přišli sem do tohohle toho divadla. Tady, no to jsem ti chtěl připomenout. Tady na to... A hned jste zase letěli oba pryč. Tak jeho vyhodili, já jsem sebral a šel jsem taky, no. Šel jsem... A pak je druhá věc, já jsem koukal, ty jsi se ženil snad ve 20 letech, ne? V 21. V 21. No, tak nějak, no. To mě žena vždycky opraví. Ne, ve 20, Honzíku. V 21 jsme se. No ale pořád jste spolu. No, pořád jsme spolu. Máte 3 děti? No. Nebo obdivuji. Honzo, já jsem pradědeček. S úctou se mnou musíš, s úctou. Ne, ale mě vždycky fascinuje, jak ty pradědové a dědové se tváří, že to je nějaká zásluha, že jsou dědové a pradědové. Ne, že se z toho dočkal, ne, že to byla zásluha, že se to doklepal. No, můj otec by už byl 10 let v mém věku mrtvej, protože mě je, kolik, 78? Tak je, on 68 umřel. No. Já vím, a na to nekoukám, on celý lidský věk prodloužil a ty seš toho živej důkaz. No to je, tak jo, tak... No to je, tak ty seš ve výborný kondici, když takhle hraješ. Taky se to tak dá brát. No ne, ne, jo, tak to... Jo, tak jo. No a prosím tě, tak a kolika inscenací hraješ? Teďko asi jenom ve 4 nebo tak. Ve 4, jo. No to je obdivodný. Jako člověk, který má pojem o tom, co to je i za fyzickou námahu, tak to je obdivodný. No. A ještě ty texty? No ty texty, no. Teď jsem to měl, čověče. Teď právě jsme hráli toho otce. Po roce, jo, rok a něco, jsme to nehráli, neskoušeli nic. A teď byla vypsaná zkouška, opakovačka, tak já jsem si to den předtím přečet. Něco tam drželo, jsem si říkal, to je dobrý, to naskouším. A přišel jsem na zkoušku, Honzo. Po prvních 2 větách a nic. Nic. To je, jak to je? No, tak mi to řekla. Po dalších 2 větách zase nic. Jak to je? Prostě? A já jsem znejistil. A teď to šlo jedno za druhým. A já z té zkoušky jsem nedal dohromady první 2 body obrazy, ale vůbec. No. A večer představení. Tak já jsem si úplně vyděsil. Jsem říkal, Jeníku,
tohle hrozí děsným krachem. Něco s tím udělej, sakra. Tak jsem přišel domů ze zkoušky, lehl jsem si do toho a četl jsem a opakoval a opakoval. No ale večer musím se pochlubit, přátelé, promiňte mi to, bez chyby. Jediný okno tam nebylo. Jan Vlasák. Děkuji.